Dobrý den. Dneska bych rád mluvil o dalším omylu našeho ega. O tom, že musíme být první. Protože žijeme v jakési představě toho, že když něčeho dosáhneme, tak to bude to správné v našem životě. Začíná to samozřejmě už od mala, kdy soutěžíme se svými vrstevníky. Chceme být nejlepší ve hře na schovávanou, chceme být nejlepší na kolech, v závodění na kolech, v jakékoliv disciplíně, kterou si představíme. A samozřejmě s věkem se to umocňuje tím, že jdeme do školy a tam nás učí získávat ty nejlepší známky. Získáme jedničku, jsme nejlepší, nebo jedněmi z nejlepších. Když už máme dvojku, už to není ono, trojka, to je takový, jako, to už mají skoro všichni. No a samozřejmě s dalšími známkami to znamená, že jsme ne první, ale že jsme ti poslední. A tak jdeme životem tím vzdělávacím systémem, takže musíme dosahovat těch nejlepších výsledků, jinak nejsme dost dobří. Nejsme dost dobří pro ostatní a nejsme dost dobří sami pro sebe. K tomu se přidává i to soutěžení, které začalo právě tou honičkou mezi malými dětmi. Začneme dělat sport a ve sportu samozřejmě jde o to být první. Kdo je druhý, třetí, čtvrtý, to nikoho téměř nezajímá. A uděláme proto, aby jsme dosáhli toho nejlepšího postavení cokoliv. Takže toužíme potom být první v jakémkoliv sportu. Chceme zaběhnout nejrychleji stovku, chceme jezdit nejlépe parkour, hrát nejlépe golf, chceme létat na akrobatických letadlech. Jakékoliv odvětví sportu si vzpomenete, tak je založené právě na tom být zase první. A nehraje se na to, že jsem prostě jen tak dorazil. Dorazil jsem v tom závodě také do cíle. A čím více úspěchu máme, tím si připadáme lepší. Jenže pro ten úspěch, pro tu vidinu toho úspěchu, jsou lidé pak ochotní udělat cokoliv. Jsou ochotní udělat věci, které nejsou až tak úplně fair. Proto ve vrcholovém sportu je tolik dopingu. Protože za vidinou lepších výsledků se ti sportovci ženou a jsou ochotni ničit si zdraví jenom proto, aby byli lepší než ti ostatní, protože normálními prostředky už se toho dosáhnout nedá. Každá věc má určitou svou hranici, každá činnost má svou hranici a každé tělo má své limity, které nemůžeme překonat. Jedině, že bychom změnili něco v těch vstupních datech, která ovlivňují ten zbytek. A proto se uchylujeme právě i k takovému boji. Nefér boji, jenom aby jsme byli první. A samozřejmě to jsou takové ty hodně viditelné věci v našem životě nebo v tom okolním světě. Ale ten náš soukromý život, ten je také o dosahování. Chceme mít nejlepší práci. Červený diplom. Ten, kdo prostě má červený diplom, tak je jeden z nejlepších. A samozřejmě bude patrně jeden z nejlepších ve svém životě. Vědci se honí za získáním různých cen. Stejně tak novináři. Stejně tak televizní hvězdy. Všichni neustále chceme dosáhnout toho vrcholu. Vylézt na ten svůj Mont Blanc. A když tak budeme na vrcholu a budeme koukat dolů na ty masy těch, kteří toho vůbec nedosáhli, kteří nebyli schopni být tak dobří jako my,
tak máme najednou mnohem a mnohem větší hodnotu. Větší hodnotu než ti ostatní. Naše ego má větší hodnotu. Ta představa o nás, o tom, co jsme, najednou nabyde na své vážnosti. A samozřejmě tehdy se cítíme konečně šťastní. Ovšem jenom do té doby, než zjistíme, že potřebujeme nějaký další vrchol. To, že jsme byli na nejvyšším vrcholu světa, ještě neznamená, že nám to vydrží na celý život. Takže chceme něco víc, tak příště prostě poletíme na Mars, jenom aby jsme tam byli první. A tak to vede k neustálé honičce. Honičce za dalším a dalším vrcholem. Můžeme se honit za čím chceme. Za lepší rodinou, lepším partnerem, lepším, rychlejším autem. Cokoliv budeme mít lepší než ty ostatní a dosáhneme toho konečně, tak o to zroste zase ten pocit naší důležitosti. Co kdyby jsme ale teďkon všechno zahodili? Všechno to snažení zahodili. Samozřejmě, že tahle společnost nám říká, že musíme být první. Musíme být nejlepší. Když nebudeme nejlepší, tak co budeme? Budeme na ulici, budeme úplný nuly. A co kdyby jsme se na tyhle ty lži kolektivního ega vykašlali? Co kdyby jsme šli svojí vlastní cestou a dělali věci jenom tak proto, že nás baví? Už ne proto, že to musíme dosáhnout, že to musíme dělat. Že musíme. My nic nemusíme, prostě můžeme dělat věci tak, jak chceme. A jestliže budeme dělat tak, jak chceme, tak naše ego ztratí na vážnosti a my konečně budeme cítit uspokojení jen tak z toho, že jsme, že si děláme věci tak, jak se nám líbí.